poslední dobou máte víc povinností, ale ne víc času. Celá rodina je častěji doma, ale místa nepřibývá. Kancelář je v kuchyni, posilovna v obývacím pokoji. A prádelna víceméně všude. Ušetřete si čas i místo a nechte prádlo tam, kde má být. Protože jeden sušák je na rodinu málo, ale jedna sušička Beko vám stačí.